Tak a teďka, když jsem si převlíkla takhle to hezké tričko, abych vypadal ještě jako hubenější, tak teďka si ještě upravím vlásky. Takhle a takhle jako se to nosí správně, ale se nevidím. Jošty, vyzerám dobré. Pomoz mi, sebe nevidím. Pomoz mi, prosím. Dobré to máš. Tak to ještě... Toto je moderné, tak to nosiť. Ja viem. Pekné to máš. Ešte si daj potom lak a budeš to mať dobre. Tak teďka sa ideme podívať do mesta. Vypadám dobře takhle i s tým transparentem. Áno, že si nádherný. Ó, ďakujem, aj s kabelkou. Krásno. Ó, ďakujem, ideme. Čup, čup, čup. Takovýho svetla. Ó, ja nevidím. Znáš, jaký ty dobrý nákupák je tady? Dobré. Ano, tak se podíváme na tu hlavnou třídu. Na nákupná třída? Hlavná třída. Dobré. Ale hlavně, proč jsem tady? Protože tady, v Bratislave, se povedá, že tady je velmi veľa děr. Ty výtlky, a k tomu hovoríte vy. Bítlky. Tak, počkej, tady někde budou určitě vidět. Tak v čem, co teda chci jako říct, je, že já chci bojovat za to, abychom těch děr tady měli co nejvíc, protože se říká, že tady těch děr je spoustu. Jako Praha je město 100 věží, tak tady Bratislava je 100 děr. Tak jsem si udělal transparent, že tady je příliš mnoho děr, ale tak málo lubrikantu. Kancelária prezidenta Slovenskej republiky. Dobré, veľa. Bude fakt super. Takže ja budu bojovať za to, abychom tady měli veľmi veľa dier. Ďakujem, Bratislava. Tady proste policajti. Ja chcem potrestať. Vezmi tu kabelku a flákni ma, prečo potrebujem potrestať. Som bola veľmi zlé dievča. Potrestať. Tady je jako velká díra, taková pořádná, hnedka na začátku Bratislavy, tady u toho paláce. Takže půjdeme a budeme demonstrovat, protože my chceme velké díry. Tady jdeme, šop, a to každý vidí. My máme rádi díry, pak. Co ty tady tak jako jen tak chodíš a nič? Jdeme bojovat, my máme rádi díry. Výtulky. Tady to má jako otevřené, ten vchod jako, tady může chodit, jdeme bojovat. A o čem to je? Slovensko má mnoho děr, no. Tak to trochu robíme srandu. Prostě jako oslovit co nejvíce lidí, abychom bojovali za to, abychom tady měli co nejvíce děr, protože tady to je prostě dokonalé město. Přijeli jsme až prostě z Prahy, abychom si adoptovali vlastní díru, ale já je nikde nevidím. Tam jsou někde, tam někde, tak je musíme jít najít. Tak choď a jdeme je najíst. Centrum hlavy, tamhle je prezidentský palác. A já jsem našel tu děru, tady je děra, tamhle je děra, prostě luxusné úplně, dokonalé, perfektné město, takové reprezentativné. A teraz musíme jít tam, kde mají ty nejlevnější, nejlacnější kabeločky. What do you think about halls here in Bratislava? We're thinking that all drivers in Bratislava is so crazy. Crazy they like drivers. Don't give a shit about every hole and everything. They're like run like crazy people. Oh, we so fucking love holes. And we just wanna tell the whole world we just love it. Really? Yeah. Why? Why I love it? Really, it's very bad for cars. Because it's holes. That's why. Okay. Tady, jakáž to zastávka. A,
prostě kde bude někde tam. Počkej. Kranko. Na mě koukají, jako bych byla nějaká postihnutá škaredá. Bratislavské děry. Ty nemáš to nějaké rozmazané? Tady?